Přátelé, o updateu 2.0 do Cyberpunku 2077 už se asi nemusím úplně bavit. Posledních několik videí jsem se tomuhle tématu věnoval, víme, co to přináší, že jo, perky, implantáty a podobně, ale dnešní video bude o buildu, který využívám teďka v Cyberpunku a posledních 40 hodin jsem s ním vylevil teďka na úroveň 48 a je to přesně pro ty z vás, kteří mají rádi kontaktní boj, máte rádi takový ten architekt těch odolných parchantů, kteří všechno vydržejí, mají ohromný regen, mlátí palicema na blízko, mlátí do země všude. Nějaký výbuchy a máte třeba rádi v Cyberpunku ten odpalovač raket, který máte v rukách a střílíte s tím prostě vlastně na dálku. Takže pokud vám úplně nesedí hackování, pokud třeba nechcete hrát s katanou, protože to používá kde kdo, nebo s mantisama, nemáte rádi střílení a fakt chcete jít na blízko, tak tohle je build přesně pro vás. Takže si popíšeme perky, popíšeme si implantáty, popíšeme si gear, který mám na sobě a koukněte na to. Začneme postavou, začneme tím buildem, že, co specializuje a definuje to ten, ten gameplay, který budeme využívat. A jak si můžete všimnout na atributech, tak nevyužíváme vůbec inteligenci, kde je jenom hacking. Nevyužíváme chladnou hlavu, kde je stealth a různý házecí kudly. Používáme tři hlavní atributy a to je tělo, reflexy a technická zdatnost. Tělo tam je vlastně to, co definuje celý ten build, což je odolnost, HPčka, regen a hlavně perky na blízko s palicema. Reflexy jsou potom na určitou mobilitu, že jo, dashing, můžete, můžete ve vzduchu a technická zdatnost potom vylepšuje implantáty, přidává jim nějaký perky a hlavně tam se to potom trošku soustředí do těch odpalovač raket v těch rukách a EMP. Začneme, začneme teda tělem, což je to hlavní, na tenhle ten atribut já jsem se zaměřoval v průběhu levelení jako první, ono to potom díky tomu atributu že v různých rozhovorech otvírá nějaké další možnosti, můžete otvírat že dveře potom sílou a některé questy to potom docela značně urychlí. Nicméně, jsou tady vlastně jakoby dvě cesty, tady tu levou, tam se to specializuje na kulomety, brokovnice a podobně, to vůbec nevyužíváme, takže tohle to úplně odignorujeme. A můžete se tady na, na ty dvě vrstvy. Uh, ta pravá část, tak ta se právě specializuje na, uh, na boj zblízka s uh, tupejma zbraňama, což jsou palice, různý že, ocelový trubky a podobně, žádný katany, žádný čepele, žádný kudly. A první věc, do čeho půjdete, tak jsou demoliční koule. Tohle vám umožňuje vlastně běžet proti, proti NPCčku a pomocí pravýho tlačítka myši. Tak vlastně ho srazíte, dá to nějakou damage, je omráčeně na zemi. Uh, pak jsou tady další věci, které vám nějakým způsobem to vylepšujou. Uh, průlom je docela důležitý v momentě, kdy vlastně držíte, že jo, uděláte heavy útok, tak uh, jim snížíte zbroj na 7 vteřin, uh, kinetická absorce, výdrž, poškození tupými zbraněmi, když blokujete, že jo, když držíte prostě tu palici před sebou a uh, hlavně vám to umožní potom se dostat na země třas, což je strašně důležitý uh, skill, který uh, de facto definuje celý ten build a je to dost důležitý, jednak kvůli crowd controlu, jednak kvůli AOE damage, kdy vlastně do té doby vlastně vy na blízku žádnou, žádnou damage jako plošně nemáte moc. A hlavně vám to potom uh, předává třeba vlnový efekt, kdy vy si potom dostáváte zpátky zdraví za to, že používáte, používáte tenhle ten útok. Pak je tady i po epicentrum, což je taky dost důležitý. A v momentě, kdy tenhle ten útok použijete ve vzduchu, tak ten země třas, ten earthquake, tak má mnohem větší oblast, mnohem větší účinek a je to strašně znát. A odpalujete tím třeba i celý auta. No. Když, když skočíte prostě do grupy, kde jsou cápci třeba ještě v autech, tak je prostě sundáte celý. A následný otřes, výdrž, jo, protože samozřejmě každý útok spotřebuje nějakou výdrž, tak tohle je zase nějaká rekuperace té staminy a dostanete se potom i díky tady těm dalším skillům na vlnový efekt, kdy kdykoliv kdy to použijete, tak za každý NPC, který tím zemětřasem, tím Artquakem zraníte, tak dostanete zdraví zpátky, což je mega důležitý a mega silný. Nehledá to, že potom se dostanete za 20 bodů v tělu, se dostanete na dorážičky, což je taky hodně cool věc, a jednak tím vlastně můžete udělat takovou jako fatavitku která vám obnoví zase další zdraví. A případně je můžete chytit do ruky a hodit je někam, hlavně proti ostatním nepřátelům. A to vám taky samozřejmě obnovuje zdraví. Počkej, teď už mám tohle. Oh, <laughs> boys. Tak, další věc, to je odolnost a nějaká forma regenerace, kterou potřebujete, že jo, protože prostě jste, jste přímo v tom víru boje, že jo, všichni do vás jdou, všichni do vás klučou, tak potřebujete nějak vydržet. Základní skill od levelu 4, nebo respektive level těla 4, máte 4 atributy, regenerace, máte prostě nějakou regeneraci zdraví v boji, která se tady těma perkama dá svědně, ještě jako vylepší máte tady rychlost regenerace zdraví za každý procento chyběcího zdraví, takže čím máte méně HP, tím rychleji se regeneruje zdraví. A doping, když použijete, když použijete a, a, léčení, nebo potom můžete používat krevní čerpadlo, což je jeden druh implantátů, tak vám to dá zmírnění. Zmírnění vlastně je de facto určitá jako rezistence vůči poškození na nějakou dobu, takže vlastně s tím snižujete, snižujete procentuálně nějakou příchozí damage. Jednomužná armáda je taky hodně fajn, když jste prostě v chumlu nějakých nepřátel, tak vám to za každýho, za každý nepřátelský NPC, vám to opět zase zrychluje tu regeneraci toho zdraví. Takže tohle je jako super. Dá se používat ještě endorfin, když třeba se hodně rychle přesouváte, nebo třeba, nedej bože, potřebujete někam utíct, že je to fakt jako velký, velký jako nápor na vás. Tak v momentě, kdy běžíte sprintem, tak se vám to taky jako zregení. Nicméně já potom používám ty úskoky, Uh, je to asi na vás, jakože není to vůbec špatný, není to vůbec špatný uh, perk, klidně se ho vemte. Další věc, nával adrenalinu. Tohle je de facto overheld, tak jak, tak jak uh, znáte třeba z jiných her. Uh, na to, že ten skill samozřejmě přidává zdraví, nějaký bonus regen, tak to právě dává ten nával adrenalinu a kdykoliv, kdy vy si použijete uh, léčení, tak vám to dá takový jako žlutý bar přes to zdraví, což je vlastně extra HPčka. A je to jako strašně super a já jsem se třeba dostal i na 700-800 HPček, protože vy to samozřejmě můžete používat třeba ty, uh, že ty to léčení vlastně několikrát za sebou a furt vám to přidává adrenalin a furt vám to přidává víc HPček. Takže když fakt jdete do nějakého tuhý boje a víte, že to třeba jako zvládnete rychle, můžete se prostě nadopovat prostě HPčkama a vlítnout do toho chumlu. Takže určitě je potřeba. Uh, kolos. V momentě, kdy máte ten adrenalin, máte rychlejší pohyb, máte větší poškození. Jednoduchý. Nezastavitelná síla. Uh, tohle je imunita vůči crowd control efektům. Uh, ať už třeba když vás někdo hekuje z dálky, tak uh, že osm dá vám třeba cyberware, nebo vám uh, dá omezení pohybu nebo třeba oslepení, tak tohle je uh, věc, která vám vlastně dá imunitu vůči těma těm, těma těm efektům a nemusíte se vůbec o ně jako bát. Uh, další věc, klidná mysl. Uh, je to důležitý bod pro ten vlnový efekt, nicméně není vůbec špatný, uh, protože ten adrenalin buď to se spotřebává tím, že dostáváte damage a funguje to jako HP, anebo když uh, si to um, nadopujete, máte nějaký, máte nějaký, adrenalin, tak on po chvilce velmi rychle jako klesá. A tohle to vám vlastně prodlouží ten efekt, než začne ten DK, než začne to, to, to klesání toho adrenalinu, takže vám to maličko, maličko dá nějakou jako flexibilitu. No a další věc síla z bolesti a e, tohle je super potom v kombinaci e, s kombinací s, s dalšíma perkama, kdykoliv kdy někoho zabijete, tak e, tak e, a máte adrenalin, tak vlastně si snižujete cooldown na další na další léčení. Jo, takže je to taková jako zajímavá zajímavé jako kvá takové jako efekt, kdy vlastně čím zabijete víc lidí, tím máte víc HP, tím se vlastně můžete dostávat do, do toho adrenalinu a z toho máte další bonusy. A je to, je to docela hezký koloběh a velmi, velmi dobře to funguje. Když na reflexy, tak já jsem si reflexy začal dávat až jako poslední, až po té technické části. Takže to můžeme dát jako třetí. Přejdeme teda na technickou zdatnost. Technická zdatnost řeší uh, víceméně tři věci. Za prvý ta prostřední část řeší implantáty jako takový. Máte jednak ty implantáty silnější, dávají vám víc koby statů, máte možnost tam mít další atributy a hlavně tohleto je důležitý a tohleto si myslím, že si bude dávat asi každý do buildu. Aspoň, aspoň po tu tohle profík, což je myslím, že 9 bodů v technice, tak renesanční punk vám vlastně zvedá kapacitu vašeho těla na ten cyberware. A tím pádem máte víc implantátů a víc bonusů. Takže renesanční punk určitě. Chromová konstituce je hodně fajn, protože uh, jednak je to plošných 5% utrpěný poškození dolů, když máte všechny pozice pro cyberware v krycí soustavě jako střeplný. což jsou implantáty, které my používáme a, a budeme je tam chtít. Takže tohle je jednoduché pasivní, pasivní snížení damage. Tak, licence na implantáty, víceméně to samý zbroj, No, odolnost, větší, větší modifikace atributů v cyberwaru, což samozřejmě je takový tený, a odemyká to další pozici v kostře, což je zase právě možnost vydat si HP, odolnost a podobně, což potřebujeme. Tak další věci, které tady jsou, ambidextrozní. Uh, já to používám hlavně, že bych to nějak využil, ten implantát, ale potřebujeme to hlavně pro tohle pro vynález zkázy, k tomu se za chvíličku dostaneme. Tady je potom prodloužená záruka, délka efektů cyberwareu, což prodlužuje třeba Berserk, který budeme používat. A nebeská harmonie uh, budete si moc koupit u Ripperdoka buněčný adaptér, což je implantát, na který se za chviličku kouknem a je mega-mega silný ale je to hodně fajn a funguje to velmi dobře s naším buildem. Takže tohle taky. Kyborg zatím nemám, protože nemám, uh, nemám všude implantáty, nemám kapacitu takovou, abych měl úplně všude implantáty, takže to zatím nepoužívám, ale potom, až se k tomu dostaneme a budete mít fakt komplet implantáty, tak je dobrý si to vzít. Na hraně, což je dvacítkový perk pro technickou zdatnost, tak je právě ta situace, kdy potom vy v tom cyberwareu tu kapacitu máte nad rámec tady toho, máte nad rámec té kapacity a můžete se dostat vlastně ještě víc, což my chceme. Což my chceme, chceme mít co nejvíc implantátů a nejde ani tak, ani o moc jako o tu kapacitu, protože ta se časem zvedne taky, nicméně tam jde o to, že vy v momentě, kdy lezete skrz tu kapacitu víc, tak máte větší a větší šanci na, na takové jako běsnění, takové jako rampage efekt, kdy máte zvětšený poškození, máte šanci na kritický zásah a děláte větší poškození tím krytem. A je to, je to docela cool efekt, když to procne. Když se dostanete na max toho té kapacity i s tím edge s tím a tím perkem, tak je to 5%. Jo, nestává se to často, občas se stane, že to dostanete třeba 3k po sobě, pak zase dlouho nic, ale když se to stane, tak je to určitě příjemný bonus a je to docela mazec. Tak, další část, ta levá, tak řeší uh, dvě věci. Jednak řeší léčení, nějakou rekuperaci, nějaké snižování cooldownu a jednak uh, je potom tady uh, v kombinaci s těma raketama a hlavně časovaná bomba, což je potom používá, to se potom používá při Berserku například. Uh, první věc, uh, to jsou tady ty, tady ty transfuze, tři čtvrtě na smrt, přebývá, uh, zrychluje to vlastně obnovu těch, toho léčení, Lékomán je opět, přidává to vlastně rychlost toho cooldownu a je tam další extra nabití toho léčivého předmětu, takže máte dva, máte tři, vypůjčený čas, pokud už vlastně nemáte žádný dávky, už, už jste všechno vyčerpali, už jste všechno vyšňupali a máte málo zdraví a někoho zabijete, tak se vám okamžitě přebije, dostanete hned jeden, hned jeden a vlastně ten, jo, ten léčený, léčený ten, ten doping. Oni zdravotník, rychle rychlež to používáte, může, pté, nemusíte, já jsem si to až teďka. Tak další věc, Pyroman. Pyroman je docela, docela fajn, uh, jednak na granáty, a jednak potom i na ty odpalovače raket. Uh, jednak to zase zrychluje to přebíjení těch léčivých předmětů a granátů a hlavně to zvedá oblast výbuchu a poškození výbuchem, což potom používáme, takže to si dejte, musíte to mít uh, hlavně kvůli, kvůli tomu IMP. Tepelný štít není špatný, vy vlastně kdykoliv, kdy uděláte nějakou damage, Uh, raketou nebo granátem, tak dostanete jeden z tak toho pyromana. A ten, uh, ten, pyro, ten pyroman, ten efekt, tak jednak zvyšuje, zvyšuje rychlost pohybu a poškození těma výbuchama. A jednak v kombinaci s tepelným štítem, tak vám to uh, zvyšuje šanci na zmírnění. Což je vlastně zase ta odolnost taková to, to snižování toho damage, kterou dostáváte. Další věc křest ohněm. Uh, to je docela fajn, vzhledem k tomu, že budeme střílet hodně rakety, občas se stane, že, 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 si to hodíte pod sebe, nebo jste hodně, hodně blízko, takže to zvyšuje odolnost vůči tomu a hlavně se dostanete na vynález zkázy, kdy ten odplavovač raket, ten raketom v těch rukách, tak dostane další náboj, rychlež se dobí, máte tam nějaký, nějaký, uh, nějaký dobítí zase, když někoho, těm tím zabijete a je to velmi, velmi příjemný. No a když tohleto to všechno zkombinujete, tak se dostanete na časovanou bombu, což je věc, která používá se u Berserku například, Kdy, kdy, použijete Barsek, tak potře za tři vteřinky tak vlastně explodujete jako EMP a všechny dost všichni lidi, všichni NPCčka v okruhu, tak dostanou omráčení, dostanou nějakou damage a vy v průběhu, kdy vlastně nabíjíte tohleto, tak zase dostáváte menší poškození. Takže je to velmi, velmi příjemná věc a dokáže to podsuchat celý grupy, když jste fakt jako přímo uprostřed nich, což, což budem. Takže časovaná bomba hodně fajn, ale potřebujete mít 20, 20 bodů atributů v technické zdatnosti, a spoustu, spoustu perků, no. ale je to, je to, super, je to super věc. No a poslední věc teda, reflexy, což je věc, kterou jsem si dával až teďka, protože jsem vlastně už nějak neviděl, kam se s něj nám to jako dát, <kly> tak uh, máte tady nějakou mobilitu, kdy tady máte jednak ten úhyb, uh, což právě lidi používají hodně u těch katan, a je to velmi, velmi příjemná věc, uh, ty úhyby jsou mnohem jako delší a jsou rychlejší, a tady ten vzdušný úhyb, tak vám vlastně to umožní potom to dělat i ve vzduchu. Takže celá ta mobilita s tím vším, tak se značně jako zvýší a je to velmi, velmi příjemná, příjemná věc právě u jakýko, jakýhokoliv uh, vlastně buildu na blízko, což jsou kudlanky, který to tam to mají ještě ten skok, jsou tam ty katany, že jo, a podobně. A když se koukneme teďka na Cyberware, které je samozřejmě strašně důležitý, tak uh, jsou tady tři, věci, které je nutné v rámci tohohle buildu se soustředit. První že jo, důležitá věc tak je ten berserk jako takovej, který vám zajistí nezranitelnost a zvyšuje vlastně rychlost útoku na blízko a rychlost pohybu a vlastně odstraňuje na, po tu dobu tu výdrž, že jo, protože vy jak mátíte že jo, nebo střílíte, tak to spotřebá výdrž, tady to vám zajistí po tu dobu, že to vlastně nespotřebáváte vůbec a můžete mlátit tak blázni. Důležité důležitý je zmínit, že ty berserkry jsou na nižších levelech trošku horší, co se týče třeba nezranitelnosti, tak je to situace, kdy ta nezranitelnost funguje jenom pod 25% a míň, takže do té doby budete ztrácet zdraví a pak se to zastaví. A ty vyšší, ten pátý úroveň a konkrétně ten militech, tak vám dá nezranitelnost úplně, takže vlastně vy to můžete, vy to můžete, vlastně když vypadnete z toho berserkru, tak máte zajištěný, že budete mít třeba případně full HPčka. Uh, takže na to jenom bacha. Uh, důležitá věc ještě co říct, tak čím máte vyšší úroveň, tím ta délka trvání toho berserku trvá déle a ten cooldown, ta přebíjecí doba je kratší. Jo, teďka, jak si můžete všimnout, tak ta délka trvání je 12 vteřin, přebíjecí doba je 35 vteřin, ten cooldown. Takže velmi často se dostáváte dostáváte do berserkeru, což je strašně jako důležitý, že jo? jednak neumíráte a jednak, jednak jste prostě rychlejší, máte větší damage. A hlavně potom Máte i, až uh, to tady najdu, uh, tak tady jsou schopnosti, což jsou vlastně další takové jako levly, podle toho, co děláte, tak vlastně levlíte. A když uh, pojedete kontaktní boj, tenhle ten byl tak budete získávat solistu, což jsou všechny ty takové ty uh, situace, kdy mlátíte na blízko, otvíráte dveře sílou a podobně, a jak levlíte, tak pokud se dostanete na 60, tak ten berserk je potom ještě, ještě jako delší a dostáváte, víc, uh, dostáváte více zdraví. A pak se v teorii dá dostat vlastně do toho Berserku skoro pořád, jste pořád v něm a je to, je to docela masakr. Takže, takže Berserk určitě jedem, vůbec nebudu mít žádný hacking nic, Berserk. Další věc, kterou potřebujete hodně se soustředit i kvůli těm perkům v té technické zdatnosti, tak je Kostra a krycí soustava. Kostra zvyšuje vlastně armor, nějakým způsobem zbroj a Uh, epimorfní kostra je asi nejzajímavější implantát z toho, protože vám zvedá maximální zdraví. Plus tam jsou ještě nějaký dodatečný jako atributy, že jo? Uh, Je to hodně, hodně cool uh, implantát, ale já jsem ho teda viděl mnohem později, nějakého 30. levelu, myslím, ale je možný, že se dá získat dřív. Uh, Hustej morek je fajn, uh, zvyšuje kontaktní poškození a uh, zvyšuje trošku spotřebu výdrže, ale to, to poškození je jako hodně fajn. Bionický klouby, jednoduchá zbroj, ale teď mám 1003 zbroje, 58% poškození, e, nějakým způsobem jako redukce damage, což je docela dost. Tak, krycí soustava, jsou další věci, které potřebujete. Jinak je tady ten buděčný adaptér, který, se, který si můžete koupit v momentě, kdy použijete vlastně v té technice A e, tenhle ten, e, kde to máme, tady ten nebeská harmonie, tak e, tenhle ten park musíte mít, abyste se k němu dostali. A ten bojenský adaptér dělá spoustu, spoustu věcí. A vůči výbuchům, ranivost technických zbraní, což my nepoužíváme, rychlost dobíjení lečího předmětu, cooldown na, na HP a případně rychlost dobíjení granátů. Je toho tam jako docela mrtě a přijala to hodně zbroje, takže hodně fajn implantát. já potom používám endoramu, což je zase šance na zmírnění, což je ta odolnost. A pak převodník bolesti je hodně fajn, protože vlastně převodník bolesti dělá to, že konvertuje 30%, v tomto případě 30%, na těch nižších levelch je to míň, konvertuje damage a vlastně ji rozloží do několika vteřin. Takže ta, ten nápor té damage není tak velký a je to taký pozvolnější, kde vlastně vy to potom rekuperujete právě pomocí těch perků v tom těle. Máte, že máte nějaký adrenalin, máte nějaký léčivý schopnosti a podobně, nějaký regen a je to, je to mnohem příjemnější synergie. Další věc, která je důležitá v oběhovém systému, tak je Mikromotor, který zrychluje kontaktní útoky právě s těma palicama. To je jako hodně fajn, to si seženíte. A myslím si, že jo, zdraví za zářez, kdykoliv někoho zabijete dostanete zdraví zpátky. Takže si můžete můžete všimnout, že to má jako hodně fajn synergii. Pak je ještě dobrý adrenalin, kdy dostáváte výdrž někoho, když někoho zabijete na blízko. Což když nemáte za play Burser, tak je docela důležitý. A takže kostra, když si soustává oběhový systém hodně fajn. A já tady, co se týče frontálního kortexu, tak tam jsou spíš jako implantáty na hacking, nicméně je tady, co bych zmínil, mechatronický jádro, který zvyšuje poškození proti robotům, dronům, mechům a podobně. A v nervový soustavě tady momentálně mám korektor reflexů, který zpomaluje čas, když se dostanete pod 25% HP, což je taková jako záchrana, takový záchranný implantát, když už jde do tuhýho, tak vám to dá možnost trošku zareagovat, řekne si, oh shit, mám prostě málo HP, nemám, nemám berserk, tak se to zpomalí, zjistíte, že můžete třeba rychle někam utíct, nebo nebo doplníte, doplníte zdraví a podobně. Takže to je hodně fajn. A co se týče nohou, já používám posílený kotníky, což je takový ten jeden velký, velký jump, když ho držíte, je to taková ta žába. A dobře se to kombinuje právě v kombinaci s tím earthquakem za vzduchu, kde vlastně běžíte, skočíte vysoko, bouchnete vlastně tím zemětřasem a, a, rozjedete ten fight. Berserk, dlaně moc jako nepotřebujete, to je spíš na střelecký, ale jsou tam ještě nějaký implantáty, implantáty na další věci, ale nejsem si jistý, jestli tam je něco na kontaktní na kontaktní uh, build. Uh, něco málo a myslím, že tam je spíš jako na a podobně, jako kryty a podobně, takže myslím, že jsem tam nic neviděl. Uh, když tak mě v komentáři opravte, by tam bylo něco. No a pak samozřejmě na rukách máte ten odpalovač raket. Můžete samozřejmě používat i třeba gorilí paže, pokud byste nechtěli, nechtěli používat nějakou zbraň na blízko, ale já právě to mám v kombinaci ten build co se týče těch raket a pak mám vlastně palici a je to velmi, velmi příjemný. No a co se týče uh, implantátů, tohle je asi vše, co mě napadá. A co se týče uh, gíru, tak samozřejmě střelecký zbraně já nějaký jako mám, jo, když přijde nějaká situace, ale je to velmi málo. Uh, spíš prostě má tím nablízko. Nicméně, uh, co se týče, uh, co se týče gíru na máte palice, jo, ať už jednoruční v podobě nějakých ocových trubek nebo nějaký nebo nějaký obouruční, že ho, kanaba, baseballky, nebo jsou takový ohromný palice, když potom půjdete do Pacifiky, zabijete tu, tu snu, snu, ženu v rámci toho prvního klestu v Pacifice, toho hlavního, tak ona tam má takový legendární kladivo, který je sice mega silný, ale vlastně vy nemůžete s ním sprintovat, nemůžete s ním uhybat a je takový, nevím, no, takový spíš jako hodně situační, mě se s tím hraje blbě, takže takže ho nepoužívám, používám standardní prostě běžný palice, co najdete, no si můžete vyrobit. Nicméně, co bych zmínil, jsou dvě, jsou dvě modifikace, které mají dobrou synergii. První je cyklon, kdy vlastně, kdy, když zautočíte během sprintu, že k někomu běžíte a praštíte ho, tak vlastně můžete v ten moment používat neomezený počet útoků v kombu, a ještě to vám to zvedá, zvedá vám to rychlost útoku, což je jako hodně fajn, takový jako hezký antré, jo, skočíte někam, dáte země, třeba běžíte sprintem pro někoho a rozjede se cyklon, v ten moment tam prostě jako mlátíte strašně rychle a knockout, knockout zvedá poškození, šance na sražení, a, ale snižuje to trošku rychlost útoku a cenu výdrže, ale to se dá kompenzovat jednak berserkerem, jednak těma perkama, jednak, jednak implantátama. Takže tyhle ty dvě modifikace bych určitě zmínil, knockout a cyklon, nic jiného tam jako nejde, nejde udělat, jo. nejsou v žádný další attachmenty nebo to. A co se týče jiných zbraní, tak ty palice nejsou nějaký super sofistikovaný, prostě berte to, co, to, co má největší damage a to, co má největší úroveň. A pokud by vám třeba ta rychlost útoku tolik nevyhovovala, tak můžete jít, můžete jít do ocelových trubek. Ta poškození je menší, ale je to prostě rychlejší. No. to tolik výdrž. Ale nemělo by to být problém v průběhu toho, toho videa tam ještě určitě jste viděli nějaký gameplay. Teď se koukneme na gameplay jako takový, abyste viděli, co ten build dokáže. Pokud se vám líbí situace, kdy holejma mapě má, jdete proti robotu, robotům velkým nebo nějakým bossům, je to funkční. Je to funkční, mrkněte na to, mrkněte, mrkněte, jak vás to, jak, jak, vás to bavilo. Když tak toho, komentujte to komentujte, ten build, nějaký variace, jestli se vám to líbí a Příště se koukneme na nějaký hacking a smart gun build, což je build, který já chci teďka v rámci streamu uh, vyzkoušet a o tom si řekneme zase příště. Takže děkuji za koukání, užívejte, užívejte streamy, užívejte, užívejte můj content a děkuji. mějte se, čau! 哦我我我。Whoa, whoa, whoa, whoa. Ha ha ha!